Dobrý den, vítejte u vánočního dílu Minuty z Porsche Česká republika. Dovolte mi, abychom shrnuli novinky roku letošního a poodkryli karty roku nadcházejícího. Rok 2020 byl jiný pro všechny z nás. Pandemie koronaviru změnila naše životy. Mnoho nám vzala, ale spoustu věcí nás naučila. Digitalizace, cloudové služby, vzdálená správa. Moderní technologie umožnily, aby naše práce mohla pokračovat i v době karantény. Je to snad náhoda, že digitalizace a cloud jsou technologie, které v letošním roce ve velkém dorazily také do našich automobilů. Jak můžete vidět za mnou, náš autosalon je plný krásných novinek. Pojďme se na ně podívat. Připravte se na novinky značek Volkswagen, Audi, Seat, Volkswagen užitkové vozy a Cupra. Rok 2020 byl pro značku Volkswagen skutečně zásadní. Na trh jsme uvedli již 8. generaci legendárního modelu Golf. Je precizním produktem 46-leté evoluce a zároveň se stává plně digitálním automobilem. Golf tady vždy byl a bude pro všechny. Dokáže jezdit úsporně s litrovým tříválcem za velmi dostupnou cenu, ale umí být také sportovním erkem s výkonem 320 koní. Mezi těmito dvěma póly Golf nabízí široký výběr osvědčených benzínových a dieselových motorů, verzí na CNG, mild hybridní a plug-in hybridní techniku. V neposlední řadě ikonické verze GTI a GTD. Hlavním důvodem, proč se letošní rok zapíše do historie značky Volkswagen, je naše nová, plně elektrická platforma MEB a s ní uvedený model ID3. Jde o stejně zlomový okamžik, jako byl vznik legendárního Brouka nebo první generace Golfu. ID3 i hned po uvedení přesvědčilo odborníky i zákazníky z celého světa. Také v České republice již našlo desítky majitelů a další rychle přibývají. Představili jsme také modernizovaný Tiguan. Jeho obliba je tak mimořádná, že Tiguan katapultovala na špičku prodejů celého koncernu Volkswagen. Tiguan dostal nejnovější techniku a nabídku rozšířila verze s plug-in hybridním pohonem o výkonu 245 koní. Nechybí vrcholná varianta R s 320 koňmi a sportovními geny. Obdobně jsme modernizovali avantgardní Arteon. Můžete ho tak nyní mít jako úsporný a čistý plug-in hybrid nebo jako mimořádně výkonnou a atraktivní verzi R. A pokud jste si mysleli, že kombi nemůže vypadat sportovně a elegantně zároveň, váš názor určitě změní nový Arteon Shooting Brake. A co pro vás chystáme v roce 2021? Hned po novém roce doplníme rodinu Golf o praktické rodinné kombi variant, a to včetně verze Alltrack s pohonem všech kol. Ještě než přijde jaro, představíme nejzásadnější novinku. První elektrické SUV značky Volkswagen, model ID4. Jeho nedávná krátká návštěva Prahy naznačila, že nezájmem rozhodně trpět nebude. V druhé části roku pak uvedeme modernizovaný Tiguan Allspace. Těšíme se také na výrazně omlazené Polo, včetně verze GTI, výkonnější než kdykoliv dříve. V letošním roce jsme v Audi ukázali, jak moc umí být elektřina zábavná. Dvojice elektrických SUV, Audi e-tron a Audi e-tron Sportback, přišla v ostrém provedení S. Tři elektromotory s výkonem přes 500 koní a špičkové jízdní vlastnosti musí rozehřát srdce každého nadšence sportovní jízdy. Jako první sériově vyráběný vůz na světě nabízí digitální Matrix světlomety, přinášející ještě lepší výhled a tím bezpečnost za noční jízdy. Značnou pozornost si získaly také plug-in hybridní verze oblíbených modelů, například Audi A6, Audi A7 Sportback, kombinující výhody elektrického i spalovacího motoru. I příznivci tradičních pohonů si letos přišli na své. Představili jsme úplně nové Audi A3, jak v provedení Sportback, tak limuzínu. Modernizací na úrovni nové generace prošly také oblíbené SUV Audi Q2 a Audi Q5. Audi Q5 navíc poprvé přichází v nádherné verzi se splývavou zádí Sportback. Věřím, že si ji zamilujete stejně jako já. A s novým Audi Q5 zahajujeme také spolupráci s dvojnásobnou vítězkou Wimbledonu Petrou Kvitovou, která se stává novou ambasadorkou značky Audi v České republice. Rok 2021 se ponese především ve znamení elektřiny. Jen pár týdnů nás dělí od představení futuristického Audi e-tron GT. Svými vlastnostmi a výkonem bude více než zdatným konkurentem špičkovým modelům se spalovacím motorem. V
průběhu léta představíme také nové elektrické SUV Audi Q4 e-tron, jak v klasickém provedení, tak i ve verzi Sportback. Letošní rok byl pro značku Seat ve znamení modelu Leon. Čtvrtá generace našeho nejprodávanějšího vozu přinesla nová měřítka v oblasti bezpečnosti, komfortu, dynamiky, ale i hospodárnosti. Nám dělá radost i obchodně. Značka Cupra má v České republice už 5 dealerů. U nich můžete pořídit nejen modely Leon a Ateca, které vychází z modelu Seat, ale také tento Cupra Formentor. Od počátku byl vyvíjený pouze pod značkou Cupra. Vůz stělesňuje exkluzivitu, inovace a samozřejmě zážitek z jízdy. V příštím roce bude značka Seat dále řešit mikromobility. Je výzvou pro všechna velká města po celém světě. Naše portfolio doplní Seat Mo e-scooter 125. V příštím roce vám ji osobně představím. U značky Cupra se budete moci těšit na exkluzivní elektromobil Cupra Elborn. Takovou elektromobilitu si necháte líbit. Rok 2020 přinesl značce Volkswagen užitkové vozy významné výročí. 70. narozeniny oslavil náš ikonický transportér. Dlouho očekávaný největší transportér sraz všech dob nám však seškrtala pandemie koronaviru. Jsme rádi, že jsme mohli alespoň uspořádat spanilou jízdu Prahou. Dlouhý had 120 transportérů všech generací byl nejen úžasným vizuálním zážitkem, ale také připomínkou historie tohoto univerzálního vozu, který již 70 let pomáhá v práci, zachraňuje lidské životy nebo hýčká rodiny a dobrodruhy na cestách po celém světě. Pro všechny zúčastněné i přihlížející Pražany to byl mimořádný zážitek. Právě nyní se k našim prodejcům dostává zcela nový Volkswagen Caddy. Jde již o pátou generaci všestranného a mimořádně oblíbeného modelu. Charismatický Caddy s novým krásným designem poprvé vychází z modulární platformy MQB, stejně jako nový Golf. Tato platforma přinesla do modelové řady Caddy, kromě podstatného zlepšení komfortu, celou řadu nových technologií. Inovativní asistenční systémy zvyšují bezpečnost, informační a zábavní systémy posouvají technologicky vyspělého Caddyho na samotnou špičku v segmentu praktických rodinných vozů. Naši vývojáři ale nespí na vavřínech a intenzivně připravují nástupce Multivanu. V příštím roce navážeme na mimořádnou 70-letou historii řady T novým modelem T7. První představení proběhne i za pár měsíců a rozhodně se máme na co těšit. Liebe Freunde, an das Jahr 2020 werden wir uns wohl alle noch sehr lange erinnern. Noch vor einem Jahr hätte kaum einer von uns geglaubt, welchen Herausforderungen wir in diesem Jahr ins Auge blicken können und müssen. Auch 2021 wird uns Covid noch länger beschäftigen. Wir bedanken uns für Ihr Vertrauen in unsere Marken und wünschen Ihnen und Ihren Familien erholsame Feiertage, frohe Weihnachten und ein gesundes und erfolgreiches Jahr 2021. Na zdraví. Přejeme vám pohodové prožití Vánoc, pevné zdraví a šťastný nový rok.